Ty vole, ne. V tomto videu si ukážeme, jak si můžete... V tomto videu si ukážeme... Ty vole, já nevím, co si ukážeme. My asi nic neukážeme, protože prostě... To nenatočím, no. V tomto videu si ukážeme, jak si můžete nastavit vlastní rozmazání pozadí, anebo vlastně pozadí. Ty vole, pozadí. Nastavte si pozadí, no. Tak znovu. Na chvíli oběd taky, že jo. Tak. V tomto videu si ukážeme nové možnosti rozmazání pozadí. Ne, to není jenom o rozmazání přece, že jo? Proto to asi točím, ne? To nemám záběru zase, že jo? Tak. Znova. V tomto videu si ukážeme nové možnosti rozmazání pozadí anebo změnu vlastního pozadí. Ne, ty vole. Změnu vlastního pozadí. Jo, to by mě dali. Jak si mají změnit pozadí. Jo, jo. V mýtu samozřejmě, že? Tak. V tomto videu si ukážeme, jaké jsou nové možnosti rozmazání pozadí v Google Meet. A také se podíváme na to, jak si můžete nastavit vlastní pozadí. No jistě. No. Hlavně, že to máš v obláčky, vole, viď, no. Jo. Tak. V tomto videu si ukážeme nové možnosti rozmazání pozadí a také to, jak si můžete nastavit vlastní pozadí v Google Meet. Je vhodné to udělat ještě před schůzkou. Stejně tak, jako když jste byli dosud zvyklí kliknout na tu ikonu rozmazání pozadí, tak si můžete teďka zvolit nové možnosti. Můžete si rozmazat mírně nebo více, anebo si můžete dát vlastní pozadí. Totéž je potom možné udělat i v průběhu schůzky, ale nedělejte to, zbytečně by vás to rozptylovalo. Je dobré na tu schůzku přijít připravený. Každopádně, pokud byste to chtěli v průběhu schůzky změnit, stačí tady najít na ty tři tečky, dáte změna pozadí a zase máte ty možnosti pěkně tady po ruce. Ty vole, nevěřil jsem tomu. Dobrý, jdem to dát na YouTube. V tomto videu si ukážeme nové možnosti rozmazání pozadí a také to, jak si můžete nastavit vlastní pozadí v Google Meet.